Jo, Kolik taky půjdu chceš? na motorce, aby No, se mohlo nějak čekám na rychle jídlo, no. spotit. Čekám na jídlo jenom, to tam budu. Tak když tak černá Bentayga. Už jdem. Zdravíčko. Ahoj. Z druhé strany, z druhé. Jo, okej, okay, dobrý. Dozadu, lásko. No. Počkej takhle, jo, jo. No tak. No to je jedno. Do vody sundám vám půl hodiny, ty vole. Dobrý. Je počkat, neměla jsem si vzít něco s maskou nebo kamerem vůbec. Ty nemáš masku? A jo, tam bude stejně vlastně GG, tak mám, dobrý. A když se trošku s oblečením. No vidíš to, já taky. Kurva, vyjebená Bentayga brána, vole. Ale co si máte za problém, je to vždycky jde v pohodě otevřít ty vrata? Mně to taky jde v pohodě vždycky, já s tím žádný problém. Pohodě jako kokot! Fakt, výborný to je vždycky, bomba. To stačí lehce nabourat vždycky a pak... Ale mně se v tom tam Bentayga prostě šprajcne, vole. Jo, vem si motorku, vem si Afriku a dojedeš... Zlato, proč máš vůbec nějaký outfit bez masky? No, protože nevím. Teď už si to dáme malé ke každému. Ne, postal je 5, 6, 2. 5, 6, 2? Okay. Jo, 5, 6, 2 postal. Tam máme sraz. Nechcete mi to hodit, či pěsky, kdo sedíte ve přejeru? Já když ani nemusíš Sračno. Vlastně. Dobré, hele, za 8 minut je na místě, teďka jsem mu volal a přijede Bentaygou takovou světle modrou jako minule. Ty vole, Klidu, nejlepší řidič, chlapče, nejlepší řidič. Přehrala ten kopec s kontendrem. Ano. Jsem na 455. 455, jo. Já paru z druhé strany, okay, Bentaygo, já mať víte, jo. OK. Jdi se ti dobře přes ten čátek. Ruce potom. No ta Bentayga je prostě skvělá. Jo, jo. Jo, jich ty taky. A jak si ji koupíš? Kurz je Bitcoinu? Tyve, nevím. Já teďka hodně Bitcoinu, nevím co s tím právě, jsem ho dal, nemůžu nic zajímavého najít. A ta Bentayga je úplně skvělá, i v základě je hrozně dobrá. Já jsem se tam byla koukat v tom, ty prodejně a protože jsem ji tam neviděla, tak já nevím. On je možná v tom Vapidu, lásku, na tom, na dálnici, jsem se možná splet. Já si stop pro, jo, auto prichádza od kasy na napríklad. My. Černá Bentayga. OK. Ten led v tom offroadu je super. Čuji, já mraza. To nechápu, no, jako tohle město. Radši mi to parklo někde bezpečný, co bychom nezapadli s tím radši. Ne, s tím jsem ještě nezapadl, naštěstí. No. Když jsme zapadli 6x6, tak se nevím, že jsem zapadli s tímhle, no. Schováme vůbec. Jedeme za nima přímo. No takhle, okej. Okay. Máme vystupanou, máme radši počet v autě. V autě. Okej. Okay. Ten jako přesoudná, to doufám. Jo. Bracha, podívej se, jestli má masku, já nevím. Kaš? Jo, máš masku, máš. Okej. Okay. Přímo máme taky masku. Jo, ty máš. Všichni máme masku, v klidu, vejchejte. Jo. Jsmeš podělat to zrcátka tady, ne? Od to, v tom autě? To je zpětný. No, jakoby, já bych rád, no. Máš to nízko auto tím, že nemůžete na to podívat. Jo, kam to je zase tma, vole. Jsme aktuálně na 562, máme tady zkoušku s tím jedním človíčkem, tak můžeš zajet tady někde spotovat na kopce. Už jde od kasina na Prihradu. Už jde, modré pod svícením a zatím jedno auto. Počkej, až vystoupí fejsy, jo? Mhm. Od Delpero Free taky zatím čistý. Spíneme po pojíždě tady nezapadnem, vole, znáš to tady. Ono to má na Discordce i pískově, nevím, no. Tak teď můžeš. JJ, zvedni okay, si ruce, prosím, jenom si zvedni ruce. Prohledej ho, no. JJ, jenom ještě na začátek, jo? Můžeme vystoupit. Takže nikomu doneseš dárek, se v tomhle oboru neříká nikdy. No k věci, jo, vždycky. Dobře, úplně v klidu. Jenom tasera. Můžeš jít za Ryan. Jestli nic nemáš teda. Nemá ganu při sebe. Dobrý, úplně v klidu, Jay. Můžeš jít. Prohledám autorače. On má zamknutý. Odemkni to auto. No nemusíš, to neřeš. Čo, než vytáhne kalaka z kufra. No, dobrý člověk. Aj kocorku. Čusar. Prosím tě, ty jsi řekl, že dárek. Jo, ty vole. Pro něj taky můžu skočit, jestli chceš.
Mám probarný hotový TK a ještě mám pro vás jednu věc, klidně si můžete vzít z kufru, jestli chcete. OK. Posluš si, Barney. Jo, takhle, výborně, děkujem. Je to to, co si myslím? Ne, je to ten tvůj tag a kačko. Dostal jsem dárek. Ukradl mi můj dárek. Půjč mi dárek. Okej, okay, no ono to znělo docela blbě, víš, jako hele, mám, nad sebou, chápu, no. Mám nad sebou celou dobu kudlu a ty řekneš, že máš pro mě dárek, jako vej. Nebudu říkat, že jsem nebyl nejistý, jakože, ale zase jsem si říkal, ty vole, jako, proč, víš, jako, tak nikdy nevíš. No, každopádně, ty jsi teda říkal, že s nima nejseš, víš, že vůbec jako s nima nemáš jako nic společného v podstatě, ne, či? Ne. Víš nějak třeba o něčem, co, já nevím, nevím, co bys mi chtěl třeba říct, co by mě mohlo pomoct, protože já takřka mimo to, že vím, že nás pojebali o zbraně, který měl tady bratr, tak nevím vůbec nic. Jsem zjistil, že mě teda vyhodili z naše jabky, kde jsem teda ještě měl zůstat, jak jakoby nějaký ten OG. Mm-hmm. A odteď mě vyhodili, zakatli se mnou všechno jako komunikaci, vůbec jako nechodím ani na tu jejich vilu, oni mají vilu na postavu 020. S tím, 020, že, ok. Jo, s tím, že to je v paletu, ne? Vím. Jo, je to v paletu. Jo. A kdyby chcete vědět i heslo? Heslo asi jako nepotřebujeme úplně. GG, povídej, proč tě vyhodili z aplikace? Já sám nevím. Co jsi udělal? Já sám nevím. Prostě jenom tak. Vyhodili tě jen tak, jo? Jo, jo. Jen tak si jednoho dne řekli, že nějakýho člena vyhodí. A jo. Ani ho nezabijou, jen tak ho prostě daj do píči. Jo, jo, tak s tím, že já jsem šel vlastně GG. Tomu, tak já jsem přísahu neměl ani nic. Čiči, prosím tě, jenom se zeptám, nedával jsi náhodou rozhovor do novin, jestli jsi nebyl v telke náhodou, víš? Jo. Tak povídej. Takže tě prostě jen tak vyhodili, jakože, ty apky vaší. Nevím, sám nevím, prostě jenom tak. Jsem se jedno ráno pěkný podíval a nebyl jsem tam, což asi jsem bral jak něco, že se mnou katli konverzaci. S tím, že tady jako číslo na ně mám, jako na Viktora a tak. Vím, že jsi zalažil nějakou přísahu. Nějakou kérku, Brothers for Life. A kde mají mít tu kérku, jako na ruce někde, nebo? Na zádach. Na záda, okej. Okay. No, a prostě z nějakého důvodu jenom tak prostě už tam nejsem, ale bohužel no. No, ono se to tam jako nějak rozpadlo, nebo co se jako tam jako konkrétně jako stalo, nebo já nějak nevím, ale jsem úplně... Já vůbec nevím, ten to prostě přebral ten, Christos. Christos přebral? Mhm. Němu jsem dali ty zbraně. Jaký všechny zbraně jsme dali? Auto od kasina. Jo, ale bylo tam, byly tam mikra, tuším tři. Čekáš někoho, GG? Čekoho čekám? Ne. No jestli jsem, dobrá. Ne, nemám se ani vysílačku, ani mobil. Okay. No, povědej dál. No, s tím, že teda dal jsem mu tři mikra tam byly, tuším. A... Tak na tom jest, co si posílali. Pamatuju, tak bylo 6 SMGček. Do píči, ale tak někdo řekne, že jsem jede a ty si neozveš, že to jsi ty, kurva. Já jsem ani nepočul, že někdo něco povedal. Kde má u sebe Christos? No, ale dobrý, tady se hlásí od té doby, co si najel na přehradu, vole. A ten nájezd. Byli jsme tam s Tonym. A vlastně byl meeting ještě na ty Michaelové vile. A tam vlastně říkali teda, že si to prebírá Christos, Tony říkal, že máš plánu tebe Rio teda jakože odstranit časem. S tím, že teda teďka nebudou nic dělat, protože nabírají nový členy a prostě chcou se nějak jakože distancovat. Ale jakmile budou mít prostě členy a bude jich víc, tak ti po tobě. A teda vlastně po tom meetingu jsme šli na ty koje. Tam jsem dal tomu Christosovi nějaký zbraně, zároveň jsem dal Tomnymu, tuším jedno, dvě AKčka, nic takového. Že on chce mít taky něco do začátku s tou jeho dílnou, kterou si chce udělat. Si chce udělat vlastně dílnu. Počkej, já tě jenom zastavím, chce mít něco do začátku. Počkej, jako něco chce do začátku, AKčka, jako zbraně. No, prostě on si chce udělat dílnu, ale chce mít něco do začátku, nějaký zbraně. Nevím, jestli z toho... Máš číslo na Christosa? Co bych si to asi? Na Christosa nemám, ale mám, no kurva, nemám u sebe mobil. Mám ho v autě.
Ale mám na toho, na Viktora, co, a Viktor je pravá ruka, Christose, nebo levá. Dej mi, běž pro telefon, dej mi číslo na Viktora. Na Viktora mám číslo, ještě tak. Tak mi sdělně. Jo. A potom s tebou potřebuju mluvit. A ať na to nezapomenu. Pak. A co dál, JJ? Takže to byl vtedy ten meeting, tam to bylo teda nějak oficiální, když jsme se nějak rozešli teda. A já jsem se tomu nějak vyhnul tím způsobem, že Tony přestal lítat do města. To stejný Nikol, prostě to nevídám. A ani mi nevolá nic. A takže vlastně Tony nedělá nic a s Christosem prostě nejsem. Mm-hmm. Vlastně teďka jsem na volné ruce, no. A dělám si. Jak ok, chci. Každopádně víš, jak se ptal na to, jestli chcem to heslo, a jak jsi říkal, že mě chtějí odstranit teda. Špicha si to heslo potřeboval teďka. 69, 68. Když okay. Ho nějakou náhodou změní, tak ty vole, nevím. No tahle, já se teďka jenom pohlídám a já přijdu na to, kdy budou mít meeting, kde se sejdou, kde budou a ok. No pokračuj dál. Tak všechno, co asi takový bych mohl říct. Prostě na tom meetingu jsme se teda už ofiko rozešli, pak teda oni si dělali už svoje věci. S tím, že já jsem jim ještě za 600 litrů prodal věci na udělání auta, jako na poskladání, abyste ho měli přibližně 4000 bitcoinů. Ale ten místní, co tam prodává ty autovraky, tak tomu není, takže... Takže vlastně jsem si udělal 600 litrů. Ještě z nich. A já mám teďka v plánu. Možná bych to radši neměl říkat, co mám v plánu. To asi, teď už je pozdě, teď už je pozdě, že? Teď už zařekni. Já mám v plánu dojít na tu vilu, jdem večer a vím, že oni si vtedy do skleru uschovávali ty SNGčka, tak si je půjčit zpátky, no. No takhle, jestli o to máš heslo, máš tam přístup, tak pro ně zajet a rovnou si je vezmem. Mm-hmm. A nemusíme to řešit násilnou cestou. By byl, no já nevím, ty PDVčka tak tam nemajou, ale podle mě vím, že mají třeba 2-3 SMGčka, co jakože nosí furt sebou a v tom skladu by měli mít, podle mě. Vím, že taky Viktor měl AKčko s drumclipem, takže to bych si taky rád půjčil. Tam rovnou zajedem, ne? Budeme si to půjčit. Jo, tak ty tam zajdeš, my počkáme venku. Nenávrat nepůjčit. Ne, třeba to jednou v budoucnu vrátíme. Je to tak. JJ, ještě se tě zeptám, nevíš, kdo s nima teďka momentálně šel, kdo tam je? Fů, jakože to se přidal, jo. Já nevím právě, jak to jako dopadlo, víš, nebo jak to je jako celý. No jakoby oni si prostě dali svou věc, mají tam to vilu, vím, že tam je Viktor, pak je tam Jessica, je tam teda Christos jako hlavní, je tam ještě ten Charlie, tuším, Vicky nevím, jak je na tom, a vím, že teďka tam byl nový Louis. Počkej, ještě jednou, kdo je tam ještě jednou, opakuju, kdo je tam je? No, Charlie, a Vicky nevím, jak je na tom. Vicky, tak... Charlie. Ale no, Charlie. Jak jako, že tam je? No nevím, já vím, že jenom s nima dělá jakoby nějaký věci. Počkejte, ale... počkejte, ohledně toho Charlieho, mm-hmm. Můžeš jít se mnou dozadu? Volal mi Charlie, když jsi ještě byl v Evropě a ptal se, kdy budeš ve městě, tak se mu když tak ozve. Ok. Asi s tebou potřebuje mluvit, očividně. Hele, tohle bychom se mohli domluvit, každopádně asi v tuhle chvíli podle mě není úplně pro to bezpečný, protože až tě najdou, tak to prostě bude v hajzlu, jestli mají tušení, chápeš to. Ale každopádně, jestli, já nevím, asi to rozhodnete někdo za mě. Jestli jste pro, tak si dojedem půjčit ty zbraně. Jedem si půjčit zbraně? No, měl bych. Tohle... Tak to jsou moje zbraně, jak jako půjčit, vole? Z půjčky je berem zpátky, vole, takhle. Jo, ale či, no tak někoho se zeptejte, když tak jako něco, protože já... Je tady na vysílačce někdo z vyšších? No. A JJ jenom nabídl, že nám může vytáhnout zbraně ze skladu, z jejich, ty, co mi patří, ty moje zbraně. A bude problém, když tam zajedeme a vezmeme do aut? Z paleta. JJ nám řekl, že tam mají vilu a že by tam měli mít nějakou část těch zbraní na tom skladu. Konkrétně nějaký SMGčka, takže bychom tam pro ně zajeli a JJ nám jenom nanosí do aut. Jako z jakého skladu, brácho? Dobré ráno? Dobré ráno, ne od nás. Vlastně to, co má vlastně Christos ty zbraně, co JJ říkal, že vlastně mě to neošulil o ně, tak říkal, že část z nich je ve skladě, do který on má přístup, že nám to může nanosit do aut a můžem si s ním odjet.
Ty vole, kámo, jakoby bojím se, aby vole, pak jsme neplakali, chápem se. Nemáme proč plakat, on s nima není. A on jakoby není s nima? No, není ani na apce u nich nic. No, ale vykrade jakoby rodinu. Nevykrádá rodinu. On není ani na apce, no. Nic, on s tím nic nemá společně, on se jede na vlastní ruku. A tak jak to, že se dostane do jejich skladu? Nevím, protože zná heslo, protože jsou kokoti, co si k tomu mám jako říct? Protože jednoho dneho se prostě rozhodli ho vyhodit, ale teďka má prostě jenom to heslo, že jo? Oni ho vyhodili, nezabili, vole. To je jejich problém. No. Takže máme povolení? OK. No, běž do toho. Dobrý, tady jo. Vůbec rande. Máme povolení, tak jdem. Udělal bych to co nejrychleji, než žum drony. Asi tak. Tam klidně řekni postal, my tam pojedeme napřed, podívat se, jestli to je clear. 020, můžete tam jet. Dojď pro mě, budu tam. Jedu. Ach, to bude peca, vole. Jedí, zavolím. Zapadli jsme, doufám, do tu dobu. Ne. Všem teďka příklad, jestli bráku. Dobré, OK, jenom se proto. Jede v modrým... On s náma nebude na vysílačce, jede v modrým Wondry Bentayze, jo? Možná nikdo neskončí v té přehr... Prosím. Ježišmarja. Jsou psychotesty, AMSka? Modrým jasně, jo? Nebo nejsi dělat ty psychotesty, tak jestli mluvím s váma nebude, ejkom, že? Kde jste, když tak v ostatní? Oni jeli napřed. Já jdu do nemocnice. No, prosím. No, spotejři jeli napřed, že jo, říkali. Řeknu, ať jde pomalej zvolen, než je zrychlý, ne? No, tak už se nám hodají na auto, no. Když se za ty růbčeho to pochopí zase. Pokud po vás někdo půjde, tak je odlákejte dál od té vily, ať se nekropí hlavně u té vily, tam se nesmí za žádnou cenu kropit. Počítám to čeště auto. No chybí nám, že jo? Tak chybí nám auto, Rio, kde jsi? Bíle, ne? Jedu. Už vrší. Už jsem tady. Už je tu. Nic mu ne, to, ten Mercedes. No to není Mercedes, ježišmarja. No Bentaygu. A ty pro zvedek Mercedes. Jo, Riovi to nějak nejede, ne? Ne, Rio je před náma, tomu to jede. Mu za náma to nejede. Aha, já myslím, že Rio ten za náma. Ne, ne, Rio je v Green Bentayze. Jo, tak tomu to seští, no. Dobré, jak to provedem, když tam on přijede a bude dovnitř? Budem třeba v radiusu tří baráků. Okay. To můžeme skládat k sobě do auta, že jo, my tam nemusíme být u toho vůbec, to je nebezpečný pro něj, bych řekl. Ono už jenom to, že on tam nejde, jakoby je nebezpečný, chápeš? Tak jedno auto může být blízko, máme plný auto, jak může mít blíž, klidně. A nějaké auto na levo, bacha, dobrý. Ne náš. Kluci, v jakých autech jste, vole, v paletu? Bentayga. Kde Bentayga? To je Contender. Kolá se tady jeti, vole, dneska. Tam se jel. Jel jsem do Osemka, to je doprava, nebo? Jel doprava. Dobré, šel dovnitř. Nebo nabíchal dát, asi radši. Kdy nám do mě dobil. Co je pro ten garáž tady? To je ničí garáž, nebo ten, je to na prodej tohle, jaj? Prodává. Doufám teda. Už já tady vlastně vidím hovnu. No právě no. Chci točit se, jo. Tady bydlíme od teď, jo, když tak, kdyby se někdo ptal. Krásný barák. To jsme si teda pořídili dům teda. Nádherný, s výhledem na moře, napadající letadla, tak, bomba. Bráko, nesvečkej mu podlobou, protože tam bude hezký, že interiér. No, nevím, no. Jako vypadá to schátrlo, ale... Vypadat, třeba ten obrovský sklep moderní. No, přesně. Odjíždí, takže odjíždíme. Motorky taky? Od nás? Jsou tam nějaký dvě motorky hlásní. Motorky jsou naše? Nejsou. Motorky nejsou naše, tak je berte, vole. Nejsou do piče, ne, uvili ne. Ne, oni však, oni jeli od vily. Pojď to vzít. Jede dál na hlavní cestu, je před váma. Tam tady je náš, tady je dobrý. Jsou dva tam motorce, můžeme jenom jeden možná. Dobrá, na zadní, a vypadá to rychlejš. Dobrý, pokud máme zbraně, tak pojďte vypadnout. Zbraně na druhou stranu, my si budeme motorky, že jo, jsme se rozdělili, tři auta jdem za motorkama. Ok, dobře. No, jež oni to budou do offroadu. No, jeden to bude do offroadu. To druhé je. Jo, no, Roger. Ježiš. Ty budou nahoru, kopců, že jo? Ani mám. Ne. Jo, no, dohoru, no, jak musí. Dobré, každopádně, tahle čerou náhodou tam nic nebylo, Bray. No, hodičku. Aha. Já. Na jsi za nima sám, jo, nemáme žádný auto, kterým bychom mohli do těch hor za ním. Pohodě, my to stahujem, to jako nevyjedem. Na chvilku bude klouzat. Ta motorka, co ti přijela, je naše? Jo. Ok. My zase jdou do těch nejvyšších kopců, co můžou klasicky, že jo. No jasně, že jo, na nudé motorky. Tak nevím, jste, každopádně sejdeme se s ním zase back tam, kde jsme byli, ale nevím, jestli nás nebudou sledovat ty motorky. Jo, prosím, ať nasledujou, prosím.
Já nemám do toho nechci moc kecat, ale byt vám má vole, tak asi jako zalepím očička na chvilku. No nebo? Máme piče a vykropím. Pohoda, já za něma jel, ale oni jdu do piče, já jsem to... Jděte pryč, já budu. Jedou pičo, normálně až na čili a ty kokot. Počkej, oni s Harlem vylili. Na freky, že jo? Když jsem předal novku za něma, to jako já si tady počkám, že jo, mě to je jedno, vole. Jako si asi bysme tu životě nevěděli. Piče, já nemám penzín. To bys dívali celkem. Hele, on jde, ten JJ jde teďka, až budeme na místě, tak ti to hodí. Hele, potřebujeme se s ním nutně sejít, když tam ty zbraně nebyly. To je ta černá Tesla. Naše. Má cenu se s ním ještě střetávat tenhle moment? Má u sebe nějaký jako disky a to asi jako nemá to cenu, no, podle mě. Tak mu řekni, že v pohodě, že čau, domluv se s ním na ty drogy a adios, ne? Tak nechceš mě tady vyhodit, 313. Já mu teda zatím, vole, já mu zavolat. Se mrkle, jestli to tvoje teda to auto. Luma se jmenuje, jo? Bentley Bentayga Luma. Tak vydrž, já hned budu zpátky, když to neseš.